utkání 44. kola na ledě Kladna bude hodnotit obránce Jiří Říha, autor vyrovnacího gólu na 1-1. Jiří, jaký to byl dnes zápas? Tak předem bych chtěl vyzvihnout bitku Vlasty Bilčíka, který se pustil do toho Kanaďana nebo Američana, co to je, klobouk dolů před ním, nebál se ho a myslím si, že parádně se mu postavil a vyrovnaná bitka, fakt před ním smekám. Tomu už předcházela i tvůj zákrok, respektive tvůj hit na právě tohoto zámořského hráče. Tak já jsem viděl, že bude dělat kličku do středu, tak jsem to zasek, skrčil jsem se mu a takhle se to povedlo přehodit. Jak už bylo řečeno, ty jsi vyrovnával na 1-1, byla to tvoje 16. trefa v sezóně, to znamená jediné vyrovnání letitého 20 let starého rekordu v počtu střelených gólů obráncem, takže jak jsi užil ten gól? Užil, no, byl to na 1-1, já jsem měl hlavně radost, že jsme vyrovnali, tohle přece jenom nějaký rekord je stranou a nedopadlo to dobře, no, takže z toho zase takovou radost nemám. Dukla dotáhla ztrátu, pak Kladno odskočilo opět na jeden gól, na 2-1, Dukla opět srovnala, ale pak se to jakoby zaseklo, čím to? Asi, já nevím, jestli individuálníma chybama, kdy jsme si nepohlídali hráče. Těžko se mi ten zápas dneska fakt hodnotí, no. Je to velký zklamání, myslím si, že bruslařsky jsme byli hodně lepší, že jsme měli i po těch zápasech, který jsme měli dost za sebou a myslím si, že ty síly na to byly, ale bohužel jsme inkasovali a prohráli jsme. No. A tam je spousta vyloučení na naší straně. K tomu se taky těžko vyjádří, no. Budu vyjadřovat, protože tohle na rozhodčích je to hokej a my musíme držet pusy a tohle prostě zkousnout a nějak se s tím vyrovnat. No. Myslím si, že jsme to zvládli dobře, jen tomu chybělo to štěstíčko, aby jsme to dotáhli do vítězného konce.